Pokud jsi začínající tvůrce, nebo máš plánu začít tvořit na sociálních sítích, nebo dokonce už víš, jak moc je důležitý si vybudovat osobní značku k tomu, aby člověk uspěl v dnešní době, ať už skrz nějaké svoje služby, svoje produkty, svoje projekty, tak tohle video je pro tebe, protože ti nasdílím informace, díky kterým pochopíš, že máš opravdu poslední rok, 2 na to, aby si to zvládla. Já se videotvorbě a budování nějaké osobní značky věnuju už 5. rokem. A jasně, nejsem největší expert a myslím si, že o tom to ani není, ale za poslední rok jsem proškolila přes 100 lidí individuálně a většina z nich, více jak polovina z nich, jsou podnikatelé a lidé, kteří už na těch sítích taky tvoří nějaký ten pátek, a prodávají, snaží nebo už mají podnikání v tom fyzickém světě a vlastně vidí, jak je ta doba tlačí do toho, aby šli do onlineu, že bez těch sociálních sítí nemají dostatek klientů, i přesto, že třeba celou dobu měli, tak najednou ty klienti ubývají. A já v tomhle videu chci nasdílet, proč se to děje, jaká je reálný fakta trhu, marketingového, prostě ekonomického trhu, jaká je moje předpověď a proč máš poslední rok, 2. Vlastně na to, aby si do toho fakt šlápl, pokud to myslíš vážně. A zároveň pro ty, kteří jen tak pořád jako nad tím polemizují, že by to mohla být jako dobrá volba kariéry, protože se to zdá jako zajímavý život, tak vám nejspíš v tomto videu i odbourám veškerý iluze o tom, co to doopravdy znamená budovat sociální sítě, budovat osobní značku a být tvůrcem. Protože to opravdu už v dnešní době není žádná sranda. A je to za mě i mnohem těžší, než jakákoliv prostě jiná práce. A vysvětlím proč. Takže pojďme na to tak nějak postupně. Aktuální situace ve světě je taková, že jsme v bodě, kdy vlastně kdokoliv může být kýmkoliv. Máme přístup ke všem informacím. Víme prakticky cokoliv, co potřebujeme zjistit, tak vlastně můžeme okamžitě zjistit díky AI, díky internetu. A tudíž najednou se rodí obrovské množství expertů na témata, ke kterým se dostali třeba před půl rokem, před rokem. Bohužel, bohu dík pro ně, prostě ta doba je nastavená teď tak, kdo rychleji přijde, rychleji pochopí tu hru a rychleji ji začne hrát, tak ten vyhraje. A jelikož vlastně ještě před pár lety bylo to jednodušší uspět na těch sociálních sítích z toho důvodu, protože na to jedno téma bylo jenom pár prostě specialistů. Protože reálně ti lidé, kteří na to téma začali mluvit na těch sociálních sítích nebo začali prostě dělat ty služby, produkty ne, to bych dala úplně jako sféru bokem, protože produkty, jak si můžeme všimnout, pořád jsou nový a nový různý prostě technologie, různý updaty produktů a prostě furt dokážeme přijít s nějakým novým produktem nebo nějak lépe vychytat ten starý. Ale co se týče konkrétně osobní značky, to znamená, co je osobní značka, je to profil ve spojení s člověkem a tudíž ten člověk musí mít něco, co těm lidem předá, nějakou hodnotu, nějakou expertizu na nějaký téma, musí vlastně přitáhnout lidi skrz něco. Ty lidi musí s tím člověkem skrz něco rezonovat. To znamená, ano, bude sorta tvůrců a je sorta tvůrců, který tvoří na základě, řekněme, humoru, to znamená, jsou vtipný. Jsou tvůrci, který přitáhnou pozornost na základě kreativity, to jsem třeba já. A jsou prostě tvůrci a osobní značky, který tvoří na základě znalostí, který mají skrz x let zkušeností. A právě tady je ten největší průser, protože pokud máte představu, že budete tvořit na témata, na který tvoří už tisíce dalších lidí,
tak reálně už nemáte jak zaujmout a reálně už ta šance, že v té sféře uspějete jako osobní značka, je prostě doslova nulová. Pokud nemáte samozřejmě nějaký kapitál, kdybyste teďka jako narvali prachy hnedka i do reklam. Ale i přesto, jakmile byste si teda řekli, OK, mám prachy na placené reklamy, řekněme prostě, že zaplatíte i nějaký influencery, tak i přesto vlastně ten člověk už v dnešní době je tak těžký získat důvěru, že i když dostanete ty lidi na ten váš profil, tak vás budou sledovat už jako hodně dlouho, než si od vás něco koupí. To jsou prostě reální fakta. To znamená, já prostě tady už tvořím 5 let a sledují mě lidi už tady prostě 7 let a i teď, co prostě chodí ke mně na to školení, tak mi prostě řeknou, hele, sleduju tě prostě tady už 3 roky, až po 3 letech jsem prostě se rozhodla, jo. Neříkám, že všechno je to o důvěře, samozřejmě někdy se jako sejde okolnost, že ten člověk to zrovna potřebuje, tu službu, nebo že už na to má peníze, protože samozřejmě moje školení taky nejsou nejlevnější a tak dále, těch faktorů je tam víc, ale ta realita je taková, že vůbec získat pozornost lidí je obrovsky těžký a za druhé následně získat důvěru je ještě 100krát těžší. Takže zpátky k tomu, co se vlastně děje. Jelikož máme najednou tisíce odborníků na všechny témata, které vůbec existují, tak přijít vůbec s něčím jako novým, jak to téma uchopit jinak, je obrovsky, jako, nechci říct těžký. Ono je to jednoduchý, pokud právě člověk proto má ty vlohy a je předurčený tvůrce a tady právě se budou rozdělovat ti a rovnou prostě apeluji na ty, který to tam jako nevidí, jak by to uchopili, nevidí tu nějakou kreativitu, jak by to téma prostě, jak by zaujali jinak, než to dělají všichni ostatní, tak logicky prostě nezaujmete. Logicky, pokud budu o tématu, o kterém mluví už dalších 1000 expertů, mluvit taky, a ještě k tomu si pomáhá ChatGPT na to, aby mi ChatGPT řekl, jaký mám udělat hooky, o čem mám mluvit a vlastně vytvořil mi celou strategii, kterou reálně tak stejně to dělá teďka dalších 10 000 tvůrců, protože vlastně proč? Protože nejsou tvůrci, jenom uvěřili tomu, co prostě na sociálních sítích je tady furt omývaný dokola, tak reálně prostě tam není šance uspět. A to, co je omývaný na sociálních sítích furt dokola, od těch lidí, co prodávají tady ty různé kurzy, a samozřejmě teď půjdu částečně proti sobě, ale vysvětlím, protože sama prodávám, že jo, programy, jak uspět v tomto digitálním světě, ale prodávám to právě tím stylem, že napřed se reálně napoj na to, kdo doopravdy seš ty a až potom jdi s tou autentickou energií, protože to je jediný právě způsob, jak člověk uspěje, až se napojíš na to svoje já, na tu svoji kreativitu, na to, co tě doopravdy vede k tomu, proč máš vůbec tvořit na těch sociálních sítích, tak až teprve pak běž tvořit, protože pak máš reálně šanci ještě uspět. Ale to, co je na sociálních sítích jako omývaný, a ještě teď s tou AI, já fakt nenávidím lidi, kteří jedou jenom skrz prostě rychlej výdělek, aby se svezli jenom prostě na trendu a jak teďka prostě se prodávají kurzy a nevím co všechno, že AI, tvorba je to, co vám pomůže vybudovat tu vaši značku a podnikání, tak good luck, protože se všichni spálíte. Tak jako prostě jak byly NFTčka, tak stejně jako nevím, co dalšího ještě tady bylo. Jakmile tam je něco jako rychlej výdělek a rychlej růst, tak je to prostě scam. A už vůbec pasivní příjem. Prostě na to zapomeňte. Takováhle věc neexistuje. Proto je hrozně důležité si uvědomit, jestli ty myšlenky, které máte v hlavě, že byste měli začít tvořit na sociální sítě, jsou to vaše myšlenky, protože je to ve spojení s tím, co chcete světu předat, ať už je to teda nějaká expertíza, nějaká služba, nějaký produkt nebo umění a jde to z vás, anebo jste jednoduše naprogramovaní myšlenkami všech ostatních, protože od rána do večera neposloucháte nic jiného než jiný hlasy. To, že to je na telefonu,
tak to neznamená, že to je dost podobný tomu, jak kdybyste prostě každý den měli schizofrenii a vlastně slyšeli jste hlasy a nevíte odkud a vlastně furt vám to šlo do té hlavy, tak stejně fungují i ty sociální sítě, když vlastně furt posloucháte jiný lidi, jak máte žít, jak máte fungovat, jak máte tvořit, jak máte podnikat a podnikejte v tomhle a začněte budovat osobní značku a dělejte, protože vlastně a tak dále. Já naopak říkám, nedělejte. Já naopak říkám, konečně se zastavte a fakt si uvědomte, jestli reálně máte co těm lidem předat. A nebo jestli vás jenom táhne ta vidina toho výdělku, protože ten výdělek nepřijde první půl roku, rok. Z 99%. Prostě taková je realita. To, co bylo prostě ještě před pár lety, kde ještě placené reklamy, prostě v momentě, kdy někdo udělal placenou reklamu, tak lidi okamžitě kupovali, protože bylo jenom pár lidí, kteří umělo udělat placenou reklamu. Dnes tu placenou reklamu umí udělat úplně každý idiot, který se prostě přihlásí jenom prostě do Facebook Business Manager. Tak každý idiot je schopen prostě zaplatit za reklamu a tím pádem, tím, že to dělají všichni, tak prostě realita je taková, že tím pádem je to mnohem těžší vůbec jako v tom obrovském oceáně teďka být vidět, dostat tu pozornost a dostat tu důvěru. Takže tohle je takový jako zkrácený vysvětlení, proč. Máte poslední šanci opravdu uspět z dlouhodobého hlediska. A to neznamená, že když teďka začnete, takže za půl roku už budete vidět výsledky. A znamená to, že během tady tohohle roku jste schopni se vůbec do toho dostat, do té tvorby, pokud jste ji ještě vůbec nedělali, protože náš nervový systém funguje tak, že pokud se pouštím do úplně nových aktivit, které jsem nikdy předtím nedělala a ještě k tomu tam s tím hraje jako roli sebevědomí, strachy jako nejvíc, že jo, prostě co si o mě lidi budou myslet, to, jak vypadám na kameře, to, jestli mám jako dobrý prostředí, to prostě, že bloky, že nemám na vybavení a tak dále. Vůbec to není o tom. Tohle video není nějakým způsobem zeditovaný, není zestříhaný, mám nasvícený teďka světýlkem, který natáčí vlastně na telefon, na to mám světýlko za $10, za mnou je světýlko za $30 a natáčím na telefon iPhone 13 Pro Max, to znamená 4 roky starý iPhone. Protože proč? Protože jakožto tvůrce, který v tomto světě reálně tvoří a reálně tím vydělává, tak vím, že to není vůbec o těchto věcech. O čem to je to o mé energii a o tom, že čím víc hloubějc jdu do svýho potenciálu a věřím vlastně v tu svoji kreativitu a hledám vlastně způsoby, jak tomu dát jenom tu formu díky těm nástrojům, které tady jsou, a to včetně teda i AI, tak proto vím, že to vůbec není o těch externích věcech a o tom prostředí, protože tady sedím prostě v zimní zahradě, ale je to o tom, co těm lidem reálně jsem schopná předat, co reálně, jak tu energii podám, co ty lidi cítí ze mě a jestli reálně mám zatím i ty výsledky, které si ty lidi můžou vlastně ověřit v dnešní době a já to chápu, já to dělám úplně stejně, prostě i když už mě někdo zaujme svojí energií, svými informacemi, tou hodnotou, že si říkám, tohle je něco, co potřebuju pro svoje podnikání, pro svoji osobní značku nebo pro svůj život, pro moje zdraví, tak ještě si jdu reálně ověřit toho člověka, právě to je ta osobní značka, jestli je ten člověk kredibilní, jestli tam má nějakou historii, jestli tam má ty výsledky od jiných klientů. A tohle, vybudovat tu kredibilitu, jako to chcete udělat jak za měsíc, za 2. Když reálně minimálně půl roku vám bude trvat, než vy začnete pravidelně sdílet na sociálních sítích. Což tady se dostáváme k tomu, co reálně znamená být tvůrce. Tvůrce znamená být, nechci říkat každý den, ale prakticky každý den aktivní na sociálních sítích, aktivní na storíčkách, kde tam je to místo, kde se lidi jako s váma nejvíc rezonují a kde získávají tu důvěru, protože ukazujete život, ukazujete
tu realitu, tu vaši práci, ty vaše klienty, ty recenze, to, jak vy jako osobnost sama se posouváte. A pak ten feed, kde vlastně sdílíte ty reelska a ty příspěvky, kde vlastně ukazujete, dáváte tu hodnotu zdarma, spousty hodnoty zdarma. A pak marketing a strategie a všechno tady to, abyste vůbec vlastně lidi dostali tam, kam chcete. Na ten váš web, do toho vašeho kurzu, do toho vašeho členství. To znamená, na to, abyste vůbec začali a měli šanci, nebo pokud už jste začali a tak nějak s tím bojujete, tak jediná cesta k tomu, abyste tu šanci měli, je, že se napřed podíváte dovnitř, kdo doopravdy jste. A pokud tady skáčete z trendu na trend, tak nikdy nezjistíte, kdo jste. Pokud vy začínáte, nebo cílem je prodávat nějaký kurzy, bez toho, abyste věděli, kdo je váš student, tak s tím už taky prostě neuspějete. Vy prostě musíte napřed mít nějakou interakci prostě s tím reálným světem, než vůbec zaprvé i získáte to sebevědomí do toho, protože to je cítit. Jo. Na těch sociálních sítích je to čím dál víc všechno prostě cítit. Je tam cítit ta naleštěná bída, když si někdo hraje na něco, co není, když se tváří, že prostě to funguje a přitom prostě to lidi jako vidí, aha, tak to asi úplně fungovat nebude. Je to hrozně prostě cítit, když člověk mluví o něčem, o čem neví. Je to cítit. Natož vůbec, abych tady ze sebe dělala nějakýho jako AI avatara. V momentě, kdy já bych budovala osobní značku na základě nějakého AI avatara, tak se úplně vlastně odpojuju od možnosti si ten biznis a tu osobní značku podpořit fyzickým světem. A bez toho já jsem přesvědčená, že to nepůjde. Takže moje nějaká předpověď trhu a sociálních sítí a konkrétně osobních značek je taková, že pokud člověk uspěje na sociálních sítích, že začne růst a začne si budovat to podnikání, tu kredibilitu a začne prostě prodávat, tak pokud tohle se mu podaří, tak na to, aby to z dlouhodobého hlediska udržel a jenom vlastně dál rozvíjel a rozšiřoval, tak bude se muset spojit s tím fyzickým světem, kde bude muset vystupovat mezi reálnými lidmi, na různých akcích, na různých rozhovorech a tohle prostě s AI avatarem neuděláte. To znamená, pokud je vaším cílem, řekněme, prostě rychlej cash, svést se na trendu, tak tohle prostě není můj styl, v tom já vám nepomůžu, neříkám, že to je špatně, každý děláme, co můžeme, každý se v tomto světě snažíme přežít, takže já to naprosto chápu a prostě good luck. Ale tím pádem moje programy pro vás nejsou a ani tento kanál pro vás nebude, ale pokud vnitřně cítíte, že táhne vás to k nějakému jako hlavně vnitřnímu klidu, že nechcete se pořád honit za nějakými trendy, že nechcete vůbec jako tvořit z pozice jako strachu, protože vám něco uniká, tak tenhle kanál YouTubeovej, ale i moje programy v Creator Space jsou pro vás. Protože tam jdu právě od toho základu toho nervového systému, kde jakmile člověk si stoupne fakt do toho svého pravýho já, kdy pustí všechny tady ty iluze strachu a pochopí, kdo doopravdy je, pochopí vlastně, pro co ty vlohy má, tak potom následně až teprve uvidí, jak může ty nástroje, jako jsou sociální sítě, jako je i třeba ta AI, CapCut, Canva a internet prostě dohromady, jak to člověk může potom následně napojit na to svoje já. A jak to vlastně ve výsledku monetizovat, protože těch způsobů monetizace je opravdu spousty a ne každý má na to, aby prostě vydělával tím, že bude prodávat kurzy. Ne každý má na to, aby prostě vydělával tím, že bude mít prostě nějaký jiný, a konkrétně nebudu teď říkat, protože těch možností je fakt hodně. Prostě každý máme vlohy na něco jiného. A je potřeba napřed pochopit právě na co. Takže buď si k tomu cestu najdete sami a budete se dlouho hledat,
Nebo můžete využít moje programy, kde vás rychle navedu k tomu vašemu jádru, kdo jste a jak se i napojit případně na tu kreativitu, jak odbourat všechny tady ty strachy, abyste ještě stihli, abyste ještě měli tu šanci v tom vašem daném tématu, v té vaší dané odbornosti jako uspět na těch sociálních sítích. Protože opravdu prostě fakta jsou takový, statistiky a věřím, že každý, kdo už právě i tvoří, že třeba zkouší, tak vidíte, jak ty sociální sítě jsou sociální sítě, prostě profily těch lidí. Jo, že zaprvé už třeba přestáváte sledovat spoustu lidí, protože i ta vaše pozornost už prostě není tolik i na těch sociálních sítích. Lidi jsou již unavení prostě být na těch sociálních sítích. Chtějí trošku taky toho fyzického světa. To znamená, i ta pozornost těch sociálních sítí jde celkově pryč a zároveň tím, že těch tvůrců je čím dál víc a každý se snaží prorazit, tak i ta pozornost jde prostě všude okolo. Ale to byla jiná myšlenka, kterou jsem chtěla říct. Jiná myšlenka. Jo, co jsem chtěla říct. Jde to krásně vidět i na tom, jak právě ti podnikatelé, kterým už to funguje, už mají nějakým způsobem vybudovanou tu osobní značku. Už prostě nějaký ten pátek tvoří. I příklad já. Tam jde krásně vidět, že prostě už jenom jediný způsob marketingu nestačí. Takže to se vracím právě třeba k těm placeným reklamám. Ještě 2-3 roky zpátky prostě mohlo úplně v pohodě člověk si vybudovat svůj profil a pouze jenom na placených reklamách nebo pouze jenom na organickém růstu. Nebo já jsem to měla vlastně ve spolupráci prostě s Nelou Slovákovou. Ale prostě vím, že pokud já chci růst a chci vlastně rozšířit svoje příjmy, tak reálně budu muset do toho zakomponovat placené reklamy, reálně do toho budu muset zakomponovat prostě organický růst, to znamená, já vím, že doteďka jsem pořád nevytáhla ten potenciál svýho obsahu na organický růst, protože jsem na to prostě neměla čas, protože jsem celou dobu vlastně budovala ten creator space, který vím, že bych nikomu jinému nebyla schopna předat právě skrz tyto důvody, které jsem zmínila. Protože vidím, jak ten trh funguje a vím, že pokud já ty lidi napřed nenapojím na to jejich pravý já, tak prostě nějaký tady jako učit CapCut a strategie a osobní značku je úplně prostě k hovnu. A proto já vím, že já jsem celý ten creator space musela vybudovat sama, protože nikdo jiný nevidí to, co vidím já. Prostě i skrz tu zkušenost prostě jako 100 lidí pro školy a aby 100 lidí mi prostě řeklo vlastně všichni to stejný, ten stejný problém. To, že prostě klienti ubývají, protože ta pozornost jde úplně jinam a protože těch salonů je najednou prostě v tom městě o 20 víc, než jich bylo prostě tady před 2 lety. Proč? Protože každý tvrdí, jak běž podnikat, otevři si salon, nebo vlastně i ta vize právě, chci mít vlastní podnikání, chci být pán svého času a ono je to všechno krásný. Ale co když najednou to nedokážete naplnit, ten salon, těmi klienty? Jo, takže to jsou všechno jako faktory, které pokud jako člověk není, a to asi není o tom, jestli by byl připravený, to není nikdo připravený, ale prostě počítejte s tím, že jako neustále jste, jakmile začínáte podnikat, tak už nikdy nepřestanete pracovat. To prostě, když jste na dovolené, tak vám prostě hlava jede a kor právě zase se vrátím k té myšlence, kor teďka v té době, kde vlastně vy musíte furt vymýšlet nový způsoby marketingu, nové strategie, jak přitáhnout prostě další lidi, jak získat další klienty, jak vlastně se postarat o ty stávající klienty, aby ty stávající klienty neodešli ke konkurenci. Prostě to je non-stop. A to jako na to nemá každý. A na to, aby člověk tady to jako utáhl, tady tu mentální tíhu, tak na to už musí mít jako právě zpracovaný jako nervový systém a fakt jako řešit
řešit prostě tu fyzickou část těla a mentální část těla a duševní část těla na to, aby ta práce, aby to podnikání vůbec jako fungovalo. Tohle je takový úvodní video, kterým se vracím já zpátky ke svému YouTube, protože já tam tu vizi toho YouTube u sebe mám se svými tématy, které mám v plánu. Úplně asi nebudu tady tohle téma, nebo zatím to v plánu nemám, mým cílem je sdílet právě témata okolo nervového systému, okolo kolektivní energie a celkově jako nějaké civilizace, kam vnímám, jak se vyvíjíme a proč jsem přesvědčená o tom, že jsme v tom bodě, že se začínáme vracet zpátky ke zdroji všeho. Takže tohle jsou témata, které já chci na mém YouTube začít sdílet, a to včetně jako vizuálních prvků, díky kterým člověk si to bude to schopný lépe pochopit. Ale tohle jsem chtěla prostě takhle dát ven, protože, jak říkám, sama prostě mám tyto programy, kde se snažím pomoct lidem v tomto digitálním světě uspět. Proto jsem spustila i soutěž Bali, protože přesně vím, že už jenom jako sám vybudovat projekt je skoro nemožný, že člověk potřebuje k sobě někoho, kdo už na těch sociálních sítích aspoň něco málo znamená, už aspoň tam má nějaký to jméno, který vlastně dokáže těm nováčkům tak trošku otevřít ty dveře. Takže to je mým cílem vlastně pro ty lidi, kteří prostě splní ty úkoly v mém programu, v mé akademii a získají vlastně ty klíče díky těm programům a náhodně prostě vyberu 5 lidí, kdo se mnou příští rok poletí na to Bali, tak vám chci vlastně pomoct tady té těžké době vůbec ještě nějakým způsobem prorazit a otevřít vám prostě trošku ty dveře, protože sama vím, jak je to prostě těžký a sama vím, že znovu budu opakovat, že už prostě nestačí jenom jeden způsob, člověk bude muset být opravdu komplexní v tomto směru a bude muset být jako hodně tvrdý. Podle mě na to, jak byla prostě doteďka jako nějaká hustle éra posledních 10-15 let, tak si myslím, že teprve teď se bude jako projevovat opravdu jako potenciál člověka ve všech směrech a v tom, kdo doopravdy jako vydrží tady tu AI éru a zvládne to. Jo, a to si myslím, že právě zvládnou pouze ti lidi, kteří budou kombinovat ten fyzický svět, mít dobrý jako networking, mít fakt dobrý lidi okolo sebe, mít dobrou kreativitu nebo tým lidí, kteří tu kreativitu budou vymýšlet za něj, a strategie a marketing, ale hlavně mít jako já osoba, s čím chci jít na ten trh, tak mít hlavně tu hodnotu, kterou ten trh potřebuje. Jo, zase jako prostě uvědomovat si, jestli prodávat kolagen je chytrý nápad, anebo reálně lidi potřebují teď úplně něco jiného. Prostě trh se kolektivně ladí úplně na jiný frekvence, než jsme byli doteď. A proto i ta iluze a všechno opadá, proto tady ta naleštěná bída a ti influenceři jdou do háje, protože nějaký dokonalý život prostě už všichni víme, že to neexistuje a tudíž s tím nedokážeme rezonovat a proto to prostě padá tady těm influencerům, protože oni tam nic jiného kromě ukazování produktu a dokonalého života neumějí. Takže tohle jsou fakta. Doufám, že vám to trošku možná pomohlo v rozhodování, jestli teďka jdete do toho na 110%, protože teď je fakt ten čas, ten vlak už dávno je rozjetej. Takže a je ta rychlost, vlastně jakým se to jako zrychluje ten vlak, je extrémně jako rychlá. Tam naskočte prostě, dokud můžete. A nebo si teda jako na rovinu řekněte, a není na tom nic špatně. Jo, to je právě to, že lidi si myslí, že když prostě nebudou tvořit na sociálních sítích, takže jim něco uniká. Ne, reálně pokud prostě si dokážete představit jako život
nějaké prostě práci, která vás aspoň trochu baví a mít pak nějaký koníček radši, který vás bude naplňovat v životě, tak je to za mě mnohem víc, než to všechno, co to obnáší teďka, jako prorazit na těch sociálních sítích. Stojí to za to? Mně to za to stojí. To, jestli vám, to je na vás. Ale rozhodně to nesmí být pro vás jako vidina výdělku, protože tak, jak říkám, tu s tou jako nepočítejte hned. A ani nepočítejte, většina lidí možná má i jako představu těch čísel a nul mnohem větší, než jako aktuální realita prostě je. Jo, pár let zpátky prostě, jakmile člověk začal prodávat kurzy, tak to byly prostě hnedka 100 000 a i miliony za kurzy. Teď. Takže vítejte ve světě digitálních tvůrců a na mém kanále, kde opravdu chci říkat věci tak, jak jsou, protože myslím si, že tím pomůžu mnohem většímu množství lidí, než kdybych se tady jenom snažila prostě prodat svoje kurzy. A jelikož právě vidím, kam to tak nějak spěje, tak sama prostě vím, že prostě otázka, jestli jako creator space za rok, za 2 bude pro mě pořád ta cesta, ale nějaká moje osobní značka a vlastně jako ty témata, kterýma se já vyvíjím a ve kterých já prostě ty informace sbírám už několik let, tak vím, že to je něco, co mě vede k tomu to předávat dál a uvidím. Ale pořád vím, že ten základ je, že bez osobní značky to prostě nepůjde. A to, co se na té cestě jako pro mě nějakým způsobem ukáže jako lepší varianta, tak to už je otázka. Dejte vědět do komentáře, jak to vnímáte vy. A jestli vám tohle video nějakým způsobem aspoň trošku třeba otevřelo oči, jestli vám to třeba pomohlo v rozhodování konečně začít, anebo prostě už to radši vzdát. Samozřejmě nikdy se člověk by se neměl vzdávat, jo, ale víte, jak to myslím. A budu se na vás těšit případně v dalším videu. No a pokud to myslíte vážně a pokud rezonujete s tím, co jsem celou dobu říkala, tak mrkněte na moje stránky a věřím, že v tom směru jsem vám schopná pomoct.